40-letý pohodový týpek Luboš Boček je v naší společnosti od roku 2009. Jeho koníčkem, kromě rybaření, je i jeho práce. Osmý nejlepší makléř vyprodukoval 2 623 510 korun. Toto mimořádné číslo vytvořil z 211 nabraných nemovitostí a 83 nasmlouvaných. Jeho domovskou pobočkou je Chrudim a patří do týmu regionálního ředitele Tomáše Štěpničky. Říká o sobě, že je masový typ. Jeho motem je... Tahle práce se musí dělat srdcem, jinak člověk nebude úspěšný. Přivítejte Luboše Bočka.